dneska už utekla i sama, tam jí vždycky, nejdřív teda tady měla lávku, aby k ním mohla, jo. Potom jsem říkala lávku pryč, ať k ním nechodí moc často. A dneska už přeskočila tamhle přes ty dvířka, teda přes ty ušpa. No to je jasný, to jsou hrozný zvířátka. No a teď už příští týden už